naposled jsme tam s Mošem, že už byl s náma a jsme přímo v redakci a tenkrát normálně v komikině a chlubě ještě seděli, povídali. Zkoumala ten přelomený týden a zjistila, že to zlomená to zlomená, tak ten lom, že... Tam. Ještě já kam jdu? Karáča, Míra už prchnul. Míra už prchnul? Míra šel. Něco furt si říkám, něco...